vyhřívaná sedadla! Cukrovinky! Z plasteliny! A tvoja z gówna! Ty jest gówno! Wow! Tvoja stará, to tvůj starý chlap! Chlopák, vole! Ježiška, tvoje stará je tvůj starý! Ty vole, Karel mi tady dělá bordel, ty vole! Karle, uklidni se, vole! Nebo tě už nikdy nedám nabít. To provádí pan Karel. No bordel mi tady dělá, vole, tady tříská s něčím do p***y. Nepůjdeš na nabíječku. Je vypojím ze zásuvky a budeš mít smůlu na furt. Hajzl jeden, vole. No nečum tak blbě. Vy nám nabíječku ze zásuvky, ti říkám. A žádnej neví jako já, jak se tady sekají hlavy. Žádnej neví jako já, jak mu hlavu useknu. Přijdu za ním hned ze zadu, useknu mu jeho bradu. Žádnej neví jako já, jak se tady sečou hlavy. Žádnej neví jako já, jak mu hlavu useknu. Hned ho potkám, useknu ji, jen ho vidím, pomočím jí. Žádnej neví jako já, jak se tady sečou hlavy. Žádnej neví jako já, jak mu hlavu useknu. Potkám tady někde davela, useknu mu ji hnedka, zas běžím do pič. Tak to ne, budeš mít pravou lásku, se kterou budeš mít 4 děti a umřeš předávkováním alkoholem? Hej, Wolfy, to si pleteš, počkej, Wolfy. Já jsem chtěl max 2 děti, takže mi chceš říct, že to první vylezou dvojčata a to druhý taky dvojčata. Karle! Až v rodině dvojčata? Jestli mám mít strach? Černo. Je dolů, kámo, já už taky nechci spadnout. Na dole, když... Dobrý, že mě narazí smrt. Dobrý, jdem. Bože, viděl jsi, že jsem tě, že jo? Ty vole, to kdo mě ty... Neviděl. Kámo! Ty do... Vole, já jsem za plotem! Debil. Kámo, čum na to! To je dobrá pohádka. Dobrá pohádka celkem. To se stane jenom mě tohle, ty p***o! Čau, já jsem gangster kočka, stojím tu jak svíně, všechny vás zabiju, byla jsem i v kýně, jo. Takhle moc jsem drsná, byla korona, byla jsem stejně hustá. Víte, docela prostě můj Denísek na vás kouká. No tak ať se na mě nedívá. Jako pokud mu je 8, tak tento kanál je nastavený od 18 let, takže... Pardon, ale váš syn prolomil záhadný kód, potvrďte, pokud je vám 18 let. Počkej. Denísek na vás kouká, je mu 8 let, že se nestydíte mluvit takhle sprostě před dětma. Trhni si nohou, blbečku, můj Denísek už na tebe koukat nebude. Nasar, co je? Tady dili. No, sami tady, no, moc starý, máme sechno. No, nesu, neprodala, nemám nes a tady nedám nes. Co na vás nesum, ty tady machruješ to p***y. No, tak to jsem měl čet. To je můj klobouček. No, co je? Sukián, p***o, chlivá drak. Ty vůbec nepíš tady, nebo já se splasím. Mažte se. Mastery, sechno prodám, nemám nic, odose. No, nic nemáme, sechno prodáváme, chtěla ty nová mama? Uchu, tam je to horší. Co jsem dal? Dobré, ty kokos. OK. Ty vole, někdo mi volá, táta, do p***. Zrovna když ho mám v pitu, ty vole, týpka. Počmet. No, co je? Streamuju. Pepesko, to píšeš teď, kdo by to nosil. V té době, ty vole, Haylis, rozumíš? A teď ty boty, no tak ty vole! V té době to chtěl každej, chápeš? To bylo přesně, jak ty napsala Anetka Vránová, to bylo cool jak svině. A to, že měl někdo boty s kolečkama, halo? Boty s kolečkama, ty vole! To chtěl každej. A já jsem si na nich rozbil rypák, vole. Ema, vidíme, že tady přichází jiný stroj. Extremer jde na double. Balon míří do branky, ale ready! Ty zvíře! Jsem chtěl na tomu zaklíkovi, vole, for fun. Jde můj. Jak mu jeblo? S tou se ožením. Ale já nechci, ať má ty kytky v té hlavě, vole. Cože? Tak tohle je pochčem. Já jsem si kupoval nanuky. Na kterých je obrázek, že jsou ty nanuky takovýhle třeba, jo.
že jsou ty nanuky takovýhle, jmenuje se to Maxi Mini. Jo, Maxi Mini, nebo nějak tak. A si říkám, ty kokos, dám si, že, velký nanuk. Dám si velký nanuk. Hej, já vám něco ukážu, chat. A žádnej neví jako já, jak se tady sečou hlavy, žádnej neví jako já, jak to teď Tindy schytá. Běžím za ním celou dobu, 17 sekund a budu ho moc zabít, bude ho to hodně bolet, budu ho moc zabít, bude ho to bolet. Já si myslím, že to neuděláš. Myslíš? Já si myslím, že to neuděláš. Myslel jsi špatně! Tak, roztrhali jsme Dýho, teď ho jeho tělo bolí, roztrhali jsme Dýho, udělali jsme to fajn. Dý už teďko na půlku je a Cuky tu zas promuje to ti svůj merch, co si může dovolit. Jo, to je přesně hlas Karla, to poznám. Jestli je tohle Maxi Nanuk, ty kokos, tak já jsem Albert Einstein, ty vole. S čím to srovnám, ty vole? S Joy-Conem, vole. To je Joy-Con, chápeš? To je Joy-Con a i ten Joy-Con je větší! I ten Joy-Con je větší než ten Nanuk! Všechno nechávalo předělat, jo? To auto by se muselo komplet předělat. Já myslím, že bych do něj investoval víc, vole, než za kolik bych ho koupil, jo? Ale čet, já vám ho ukážu. Já tě vyřadím! No tak ty vole! Počkej! Vyhřívaná sedadla! Tak já se zase mutnu, ať mu do toho nekecám, že? Bruh! Ne, já žo! Tady k tomu říct. A třeba mě i vykázat z komentátorský pozice za to, že tady šířím bludy. No uvidíme, samozřejmě by se to hodilo, teda co? Jo, takhle. Mě zajímala tvoje reakce, ale v tuhle chvíli vidíme Marcka ve vzduchu. Ne, promiň, Storme. Ne, v pohodě, to bylo, já tě jenom zabiju. Jo, ale asi bys to zahrál líp ještě. Good job, but you suck so bad. Já pierdole, bardzo dobře zagrané. O devítě je v klidu! Ale já nejsem v klidu, vole! Tady teď se krev mých přátel! Cuky, jeden tvůj přítel byl zabit námi! My jsme ho zabudíme! Tak dobře, a dost neven! Dobře, já vím, že je to Davel, ale... No ale nejsem, tak tím pádem tak... Takže Davík, jo? No, dávám Davela. Morej, koho si dal? Davela. Davíka, že jo?